Tak ahoj, a já vás zdravím u dnešního pokecu s Evíkem. A my jsme teď u mamky, já jsem byla v práci a po práci jsem přišla k mamce a jsme tady celý den. A zrovna Ondra dojídá, dojídá klobásu, jsme grilovali, já jsem si dala hermelínek, to byl luxusní. A takže Ondra dojídá třetí klobásu, Tereza u něj na stole somruje, vám to ukážu. Takhle se tam vetřela Tereza. A tady máme babičku. Takže jsme si dali do nosu, my furt grillujeme. Tak a když dělám pokec u mamky, tak bychom mohli se projít po zahrádce. Takže tady jsme dávali, tady byl takový strom a tam jsme dávali dlažbu, protože ten tam překážel, už byl proschlej, už byl hnusnej, byly tam jenom pavučiny v něm a tak. Jsem včera sekala, jo. A ještě vám ukážu, co už máme ve skleníku. Bojíte se podívat. Počkej, vlezeme tam takhle. Zabiju. Takže, dnes to uvidíte. Tady máme tři druhy rajčátek. Tornádo, Vilmu a... To se nespomenu. Tady máme kedlubny. Jo, ještě jsou mezi tím kadeřavý saláty. Tady mamka pěstovala papričky. Ty jsou papriky, jsou mezi kedlubnama, než se vidíte u těch tyček. A tady máme už takovýhle saláty. Pažitku a petržel. Tak, to máme takhle ve skleníku. Tak, dneska je hnusný vítr studený. No, co ještě bych vám ukázala. Tady už nám kvete. Roste libeček a maliny začínají kvítečky mít. Tak, zazadu ještě vám ukážu, jak máme tu kanadskou borůvku, já si to musím jít pozadu asi. Tu se to jmenuje. No, jak se to jmenuje. Je to borůvka, takový veliký keř borůvka, velká. Kanadská asi ne. Tak vám ukážu, jak kvete krásně. Snad to nezmrzne. Vidíte to, jak je krásně. To je super, co? Krásně celý strom. To je bomba. Tak. Nezdrhla mi sem dáš, já jsem se přežrala. To je hnus. Mamce už tady začíná kvéct. Je hůdka. Tady taky, asi, jo, tady už je taky kvítek, jsem zvědavá, co nám letos tady všechno vyroste. Za chvíli, příští pátek už je první květen, pusa pod rozkvetlým stromem musí být. No, takže to byl takovej rychlej pokeciček, abyste neřekli, že úplně na vás kašlu. Mám zavřít pořádně skleník. No jo, babička mi tady kibicuje. To nejde. No je to ne. No. Tereska, to je tamhle, Kubíček je vevnitř a Dáša nevím kde je. Jo, Dáša pod stolem a taky somruje. Dášenko, pojď sem. Pojď sem. Pojď, hele Dáši. Pojď sem. Hopinky udělej. Pojď hopi. Tam mě má na háku, protože tam cítí klobáš. Takže tak, no. Takže aspoň 5 minutek, abyste měli nový video. Všechny vás zdravím. K obědu dělala babička dneska škubánky. A já jsem je měla s babičkou na slano. Mezi to sýr, šunku, trošku koření a opec, hodně opec. A ještě si to dám do majonézy. Ondrášek je měl na sladko s tvarohem, s máslem a s cukrem, ale ty byly luxusní, že se mu to užíral z talíře. Fakt byly výborné, že sladký jídla nemusím, ale to bylo strašně dobrý. Mamka umí ty škubánky hrozně dobrý. Já jsem je ještě nedělala nikdy, protože se bojím, že to se mi nepovede ta hustota, jak má být. A co jsme měli v pátek, jsem přišla z práce k babičce a měla jsem smažák. S bramborama, s libečkem. Já furt žeru, já jsem hrozná, když jsem pěkný kyprouž zase.
To, co jsem shodila těch 5 kilo, tak už mám zase nahoře. No jo, no, nedá se nic dělat, když mám nervy, tak žeru. No tak jo, tak si užívejte hezký zbytek víkendu, mějte se krásně. Slibuju, že zase něco brzy natočím, to já jsem pěkná jako. No jo, no, tak jo, mějte se, čau. Pozdravte taky. Ahoj. Čau. Tak čau.